Dámy a pánové, dobrý den, mé jméno je Tomas a já vás zdravím u dalšího videa na kanále Tomas Hraje. Dnes si zahrajeme hru s názvem, který nám řekne Kea, protože si ho nepamatuju. Je to hra se názvem Damned. Damned. Je to hra, ano, kde jeden hraje za příšeru, druhý za ženskou, za nevinnou ženskou a já jeden ho bude chytat a ten druhý si musí nějak dostat pryč a najít klíče. Přesně tak, najít klíče, dostat se pryč pomocí dveří a vlastně se zachránit svoji nevinnou ženskou kůži. Tato hra je prozatím v alfa verzi, takže doufám, že plná verze bude bez jakýchkoliv bugů a také na Steamu, protože momentálně stojí 7 euro a musíte si ji zakoupit na Desuře a Desura, to je pěkně hrozná služba, mě osobně se nelíbí. Nějak moc nefunguje. No, mně se fakt nelíbí. Než jsme se vůbec spárovali dohromady, než jsme zjistili, jak se spojit dohromady a zpřátelit se, to byla doba, dámy a pánové, to neskoušejte. To je vážně dlouhý to bylo. Hru si nekupujte, počkejte si na Steam. Hru si kdy nekupujte. Hru si nekupujte, počkejte na Steam, tam to bude všechno bez problému. Dobře, takže. Takže naším úkolem je nyní zvolit si charakter. Tak chceš být teda ten démon ty, nebo já? No, ale mě to nějak nejde vybrat. Aha, tak já budu démon. Dobře, mohl si dát... Kea je nevinná ženská Mia. Mohl si být Mia a já jsem mohl být pak demo, kdybych to spustil, tak jedem. Nevadí. Tak jo, jdeme na to, start game. Damned. Loading. Co je důležitý, co jsme neřekli, tak to je to, že to je hororovka. My jsme to neřekli. Neřekli. Dobře, takže to je hororovka. Jeden se chytá druhýho. Tak to snad bylo poznat z toho, že... Tak. Já jsem příšer, ty jsi příšer. Wait for everybody to connect, then press enter to start a game. Tak jo. Jak se můžete všimnout, já mám takovou divnou vizi. Je to vize právě ducha. Duch má dvě fyzikální, řekněme, fyzikální podoby. Jedna z nich je klasická fyzická a jedna z nich je duch. Bohužel jakožto duch nevidím svého nepřítele, nebo teda spíš toho kámoše, který musím chytat. A jako fyzikální podoba už ho vidím a také ho můžu zakousnout. Tohle to je lobby místnosti, tady už by někde měl být Kea a taky by měl mít někde klíč. Ty už jsi tady, jo? No? Shit, já musím pryč. Já jsem nevinná dívka z vesnice. Tady musím zapnout pár těch nástrah, abych věděl, kudy jdeš. Když otec byl farmář, já se tady snažím pozbírat co nejvíc těch klíčů, jak jste mohli vidět, jak je tady sbírám. Aha, tak já se tady snažím, já se tady pokusím teda nastražit pár pastí, abych věděl, kudy Kea jde. Sakra. Pasti jsou většinou tady ty červený, tak. A já už teď mám možnost. Páni, já jsem vlastně holka, myslím na dámy, tak. Sakra nic. Takže Kea nám z lobby utek. A musel jít tady těma dveřma. A ty už jsi příšera? Jo, už jsem příšera. Aj, a už tě hledám. Aj sakra. V tom případě... Mě nenajdeš nikdy. Tě cítím! Ty mě jdu si pro tebe! Já jsem se dneska milá. Já nesmrdím, ne. Já také neříkám, že cítím tvůj pach. Jo, co to je za zvuk? Já, to znamená, že jsi někde byl. Nebyl. Jo? Prošel jsi někde v okolí mi pasti. Já taky neříkám, že cítím svůj pach potu. Cítím intim. Ještě pořád jsi v té formě, Tomasi? Nejsem. Že co? Nejsem. Že cítím tvůj intimní zápach. Dobráda. Tak. Já jaký dveře, takže... Jo! Já jsem se tě tak... Co jsi udělal? Co to? Proč jsem se dělal, když jsem duch? Fuj. Kde jsi byl vůbec? No já jsem se zrovna zviditelnil a ty jsi tam byl. No ne. Dobře, takže jako budu honit Tomase já. Vidíte ten hnusný pohled? Tak jo no. To je pohled, když jsem... Můžeme tedy zapnout hru a já jsem momentálně Mia. Mám baterku, ta se spouští pravým tlačítkem myši a mým úkolem je najít veškeré klíče, které se na téhle mapě nacházejí a zdrhnout Keovi. A jakožto teďko duch můžu procházet všema těma zamčenýma dveřma, co tam přesně tak, duch vidí vlastně úplně cokoliv a kdekoliv, kromě teda toho nepřítele, což je celkem logický, ale tak co se dá dělat. Tak. Tak jo, tak co? Nejhorší na tom je, že Kea má přístup hnedka do lobby. Mhm. Že už tady, už tady možná někdo čeká na tebe. No jo, přítel, já zkusím projít. Dobrý. Kam jsi šel? Dobrý. Mě se vždycky náhodně dají otevřít jiný dveře po každý v té hře. No přesně tak, ty klíče většinou nepasují, pokud nejsou teda štítkem upřesněný. No tak, Tomasi. Tak, kdy pak máme klíč? Já se nějak nemůžu zviditelnit. Máme klíč. A. Už to jde? To znamená, že Kea je duch. Kea je duch. A snaží se mě dostat.
ale mě nedostane. Já jsem totiž Tomas. Já už ho vidím! Tomasku! Už jsi někdy slyšel o církvi bratrské? Táhni do pryč! Táhni! No tak, no tak, počkej, já jsem moc pomalej, mám moc pomalý nožky! Tomas! Mám klíč, jdi pryč! Nesmíš! Ano! On je moc rychlej. Nejsem rychlej, jsem pomalej. No jsi pomalej, ale když já chodím, tak jsem ještě pomalejší. No prčic. Tak jo, teď budu duch já. Když se blížím, Keo. Neblížíš. Cítím tvůj zápach. Já jsem spadlá, prameň. Cítím, jak se pojíš. To bylo prdnutí. Já takhle smrdím, když si prdná. Cítím, jak se pojíš. Cítím tvůj strach. Ty, ale a tak touhle místnosti vůbec neprocházejí. Ne, takže budu muset natržit pasti i tady. Dobrý, jdem k sem. Dobrý, paráda, jdem. Od čeho to mám klíč? Odem ksi? To znamená, že seš tady. Ne, to nevíš. A já jsem mohl projít třeba těma druhýma dveřma. To není možné. Hlídám si tě tady jako ostříž. Ale já jsem dávno pryč. Kde seš? Cítím tě! Vidím tě! Počkej, ty jsi se přeměnil. Jo. Jsem to já. Už ble... Oh, Ježišmarja! Už ho vidím! Už to vidím! Boj se mě! Jo, ty jedna ženská... Co ješ? Bojím! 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 No a ten duch, on může nastražovat pasti. A díky těm pastím vlastně může vědět, kudy ten dotyčný prochází. To je vlastně jo, taková ta orientace. Pokud ty nezapomene nastražovat jako já. Hele. Tomasi! Co je? Ty nejsi annoying pomeranč. Tak jo. To je. To je pořád to samý. Mám klíče, další. Tamhle! No tak, pojď, no tak. No tak ho uhni, pusť mě dovnitř. Ne, já tě nepustím, jenom prstíček, no tak. Sakra jsem se přepnul ty druhý formy. Zrovna ne. Už jsem ho skoro měl. Jdem pryč, utíkej Tomasi. Utíkej Tomasi, utíkej. Musím kloby zpátky. Kloby říkáš? No neříkám kloby. To je neříkáš to, kloby. To je zprostá lež. Dobře. Někde tady jsem. Ty mě nenajdeš. Ha, tady. Našel jsem košťata. Nechceš si se mnou zauklízet? To je důležitý. Pojď. Dáme party ve třech. Já, ty a koště. Tohle můžu nastražit? Ježiš! Jo, tak tady seš. Doprčit, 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 doprčit. Jo, tak tady seš. No tak, potřeboval bych se to... Ne! Jo, tak tady seš! Chlapečku, teda holčičko! Nech mě bejt, nech mě bejt! Jdi pryč! Blbý dveře! Kde seš? Co chce? Kde seš? Co chce? Ne, můj největší nepřítel, dveře! Ne! Už žije. Sedneme si ke stolečku, na vínečko. Co mám dělat, co mám dělat? Zavři, zavři. Ne, nedělej mi to. Ne, ne. Ne. Proč? Už je zase živej. Ne. Už je pryč. Už je pryč. Nedělej na mě. Se toho bojíš nebo co? Ty jsi duch. Já jsem lekavej duch. Ty jsi lekavej duch. Ano. Nedívejte se mě, prosím. Mám klíč a bojím se ho použít. Ty už máš páčidlo? Jo. Jak to víš? Nevím. Nevíš? Typuju. Tak jo. A není to náhodou tím, že jsem zničil ty prkna tam. Ne. Dobře. Kde je? Kam mám jít? Ne! Pro pomalu. Co? Kde seš? Nesmím se ti ukázat. Nesmím. Sakra. Už jsi duch? Ne. Jo.
Dobře. Už jsi někde tady? Ne. Jak to? Proč se změnila ta hudba v tom případě? Hudba se nezměnila. Ta se změnila. To ty se změnil. Tomasi. Měníš se. Už jsem na mužských záchodcích. Věřil bys mi? Ne. Kuku. Já jsem našel lístek. Je, lístek, ten je od toho, od trezoru. Od trezoru? No. Ne, proč ti to říká? Sakra. Proč jsem ti to řekl? To ne. Žádný trezor, zapomeň na to. Musíš zemřít. Hele, zapomeň na nějaký trezor. To je přece blbost ten trezor. V tom trezoru stejně nic není. Jo. Přesně tak, v trezoru nic není. Nikdy. Dobře. Takže si sem dáme pár pastí, kdyby si sem šel. Kurňa. Tady jsou nějaký tajný znaky. Tady někdo vyvolával duchy. Bojím. Tady někde jsou duchové. Ochráníš mě. Tak co tady ty dveře? Taky zavřeno. Je. Pryč. No. Nebožu chodit, jo, teda utíkat. Ježiši. No, ne. Hej. To si ze mě děláš srandu. Ty jsi se zase přeměnil. Já jsem udělal pop. Ještě tak. Nesměj se. Já tě sežeru. Ne, vyhrožuj mi. Sežeru. Aha, počkat. Tady je ještě klíč. Dobrý, mám ho. A dveře jsou ještě tady. Jo. Dobrý. Tak se zavřete, dveře blbý. Tak, děkuju. Já jsem si říkal, proč to nejde zavřít. Mám tě. Ale dal jsem ti zabrat. To celá jo. Už jsem měl dokonce lístek od trezoru a další klíče. A moc další místnosti. Tak jo, takže teď budu teda příšera já. Ano. Jdeme na to. Už se na tebe těším. Netěšíš? Už se těším. Netěšíš? Těším. Jsem obézní. Mě nechceš. Ale to víš, že jo. Ne. Mě to já jsem dneska 16 hamburgerů. To totiž stačí. Co, ty uchylé. Ne. Pryč. Dobrý. Ježiš, nusný zvuk. Jo, zvuk? Kde? Ne, to nejde, se mi. Ukaž se mi. Nesmím. Kde seš? Nechci umřít, promiň. Pni mi to. Promiň. Musím se chovat někde. Pni mi to. Ne. Řekni mi to. Tady seš. Ježišmarja. Epilepsie. Proč bys to dělal? Proč bys to dělal? Dobře. Tohle myslím pro tenhle díl stačilo, ne? Určitě. Dobrá hra to je, ale jo. Na to, že to je alfa verze, tak musím říct, že je to moc podařená hra. Dámy a pánové, my vám děkujeme za to, že jste zhlédli dnešní video, doufáme, že se vám líbilo a pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem či odběrem, ale to je pouze na vás. Pokud byste měli zájem o další videa z této hry, tak nezapomeňte lajkovat, odebírat a tak dále, anebo nám to také napsat do komentářů a my lajkujte se po to... Lajkujte jako život, takže se mějte a zatím ahoj.